Čau, zdravíte zase Tomáš. Zdravíte zase Daniel třeba. A my jsme Urbexers. Tak čekuj to. A.k.a. Ubersex, a.k.a. Uxumbuxex. Nebo metrosexuálové třeba. A.k.a. Jak to bylo? Plážový užíci. Jo, jo. A nebo jako skončit s YouTubem třeba ještě, za to moc děkujeme. Jo, prostě vaše názory. Dneska potěšil. Jsme na Kladně, nebo na přesně říkám kde. A je to tady přehnaný, takže koukejte dál. Co už můžete vidět tady? Teď to momentálně pod námi je tak 20 metrů, možná 30. No to víc. Možná 30 metrů, všude tady jsou díly. Je to hustý, uvidíte to a samozřejmě zase klasicky budou záběry s nějakou dýmovnicí, jakouhle prasárnou, takže... Uxum Buxers, plážový dušíci, metrosexuálové. Díra dolů, když tak. Tam to bude asi zajímavý. Takže minule jste říkali, že máme hrozně špatný osvětlení, tak jsme si sehnali takovou parádičku. Je to typa přenosný halogen na baterku od Ryobi, je to hodně velká paráda. Svítí to hrozně pekelně, jo. Takže jdeme se podívat do sklepa. Jdeme se podívat dolů a uvidíte. Thank you.
No? A jsme v piči. Nemáme světlo. Počkej.